Slavečerem v betlémské kapli vyvrcholil 19. listopadu 2019 již 17. ročník velmi prestižní celostátní soutěže Český energetický a ekologický projekt Stavba a inovace roku. Dovolte mi, abych vás opět přivítal jménem organizátora soutěže společnosti Top Expo v aule ČVUT betlémské kapli. Jak víte, tak právě tady se konají nejvýznamnější setkání akademické sféry a dnes je to setkání s elitou české energetiky, významných zástupců ekologie, kapitánů průmyslu, stavebnictví, ale i dopravy a v neposlední řadě, jak už jsem avizoval, jsou tady i zástupci médií. Vypisovateli soutěže jsou Ministerstvo průmyslu a obchodu ČR, Ministerstvo životního prostředí a Ministerstvo pro místní rozvoj ČR. Dlouholetým organizátorem je společnost TopExpo.cz. Cílem soutěže je prezentovat projekty, stavby, technologie a inovace zaměřené na zvýšení energetické účinnosti a dosažení úspor energie, podporu iniciativy Průmysl 4.0 a programu Smart City, zvýšení konkurenceschopnosti a rozvoje průmyslu, zlepšení životního prostředí ČR a podporu zájmu o studium technických oborů na univerzitách. Hlavním partnerem 17. ročníku soutěže je Pražská energetika. Slavnostní předání titulů a cen této soutěže se uskutečnilo v již zmíněné betlémské kapli v aule ČVUT. Dobrý večer, vážené dámy, vážení pánové. Je mi ctí zastupovat jeho magnificenci docenta Vojtěcha Petráčka na této akci právě zde v betlémské kapli v aule Českého vysokého učení technického v Praze. Zároveň bych ráda využila této příležitosti a poděkovala organizátorům soutěže, že kategorii student zařazují už od počátku vzniku této soutěže. Je to jeden z tolik potřebných střípků podpory studia technických oborů na českých vysokých školách. Zároveň mi dovolte, abych vám popřála krásný slavnostní večer. Vítězové jednotlivých kategorií převzali ceny z rukou zástupců vypisovatelů soutěže. Náměstka pro řízení sekce fondů Evropské unie Ministerstva průmyslu Mariana Piecha, šéf poradce ministra životního prostředí Petra Kalaše, náměstka ministryně místního rozvoje Lukáše Krinského, předsedy přípravného výboru Top Energy Josefa Firta a předsedy technologické agentury ČR Petra Konvalinky. Chtěl bych říct, že technologická agentura je státní agentura řízená vládou, která rozděluje dotace na aplikovaný výzkum v letošním roce ve výši 4 miliardy korun. V příštím roce 5 miliard korun, v dalším roce 6 miliard korun, čili lidé, kteří podávají projekty výzkumu, vývoje, inovací, mají velké možnosti uspět v našich soutěžích a programech. A chtěl bych pogratulovat všem, kteří dnes byli oceněni k vynikající práci a k vynikajícímu úspěchu. Soutěž má tradičně také studentskou kategorii, jejímž zakladatelem a generálním patronem je společnost Enviros. Hlavními patrony jsou společnosti Phoenix Group a Pentareal Estate. Právě tito jmenovaní sponzoři potvrdili význam soutěže pro jejich vlastní rozvoj a přislíbili finanční podporu také dalším ročníkům. V posledních letech s velkým znepokojením vidíme, jak veřejný prostor ovládá iracionalita. V zásadě poctivá práce, tvůrčí činnost přestává být nějakým způsobem oceňována a myslím si, že právě technici a technické vzdělání by mělo být takovou nějakou bariérou, protože technici, zvlášť tedy s exaktním vzděláním, vědí, že jakákoliv teorie, jakákoliv hypotéza je pouze cárem papíru, pokud není podložena důkazy. A to si myslím, že je naprosto zásadní věc a proto chceme podporovat technické školství.
My samozřejmě máme bytostný zájem na tom, aby české školství, především to technické, se rozvíjelo, aby ti studenti byli čím dál tím lepší, protože i pro nás to potom bude mít ty nejlepší výsledky a budeme z toho mít ty nejlepší dopady z toho pro nás. Takže my tyto soutěže, nejen tuto, ale i další soutěže pro studenty podporujeme možná i trošku ze sobeckých důvodů, abychom prostě měli ty nejlepší studenty nejen teď, ale i do budoucna. Chtěl bych studentům poděkovat za účast v tomto ročníku a tím zároveň pozvat všechny další studenty v dalších ročnících do této soutěže. Význam a prestiž studentské soutěže je zdůrazněna záštitou rektorů 7 vysokých škol. Kritéria hodnocení projektů, které jsou posuzovány bez rozdílu v kategoriích, jsou komplexní přístup k řešené problematice, využití inovativních řešení a v neposlední řadě úroveň prezentace projektu. Letošní ročník byl dotován finančními cenami ve výši 150 000 korun. Od roku 2002 bylo v kategorii ČEEP student rozděleno 1 930 000 korun. To, co energetici dokázali za těch posledních, řekněme, 20-30 let, je úžasné. Všechny ty odstýřené provozy, elektrárny, teplárny, nové technologie, investice do ekologie se málo kdy vrací. A to dělají vlastně pro nás, pro všechny, pro naše děti, pro naše studenty. Takže mé velké poděkování podnikům, že se do takových investic pouštějí. Velké poděkování poradenským firmám, jako je Enviros, který museli spoustu věcí nastudovat, velké poděkování projektantům, kteří v začátku u té soutěže byli strašně důležití. Hodnotili jsme de facto nízkoenergetické domy. Kdo před 25 lety věděl, co je nízkoenergetický dům? Dneska pan profesor Kabele a další odborníci přednáší o tom, jak jsou energeticky aktivní domy. Já jim to moc nevěřím, ale asi tomu tak bude. Takže od těch domů jsme se hodně posunuli k technologiím v té soutěži a ohromný nástup těch studentů je i pro mě překvapením. Takže velké poděkování porotě, má to opravdu každý rok složité. Dámy a pánové, poklona před vaším odvětvím, před stavebnictvím, energetikou, ekologií. Hezký večer. Celým slavnostním večerem provázel známý moderátor a ekonomický redaktor České televize Přemysl Čech. Patronát politických špiček a představitelů vysokých škol zajišťuje soutěži Český energetický a ekologický projekt vysokou prestiž a široký mezinárodní rozměr. Společnost Top Expo děkuje všem partnerům celostátní soutěže a těší se na další ročník v roce 2020.